Tak jo, páni a dámy, abyste se nenudili, samozřejmě Macek mi neoznámil, že streamuje, takže jestli chcete, zatím ještě streamuje, ale vy uvidíte nějaký ty momentky, které tady přes to natočím. Samozřejmě shorty z toho dělat dneska nebudu a s Mackem se bavím. Jo, díky za pochopení. No co by to bylo? Není maják. To nevadí. To je máš... Teď to je ono, to je ono. Není, není. Je, pojď stejně, jak musíš nahoru. Jinde na tom. To je maják, nebo takhle, vysílač. No, ale to není maják. No a pojď to přepnout tady napravo, šup. Mně to nejde. No tak nám chybí nějaká součástka. Tak kam bychom to měli jít? Počkat, to by nám mělo nějak ukázat. Hold, musíme pohledat, no. Běž dolů. Tady teďka s tím nic nezmůžeme, museli bychom najít součástky. Pak se ti ukážou nějaký věci, ty. Ale hlavně potřebuji nějaký tábor, ty. Tady nikde není vidět. Jo, to označím. Zkusíme ty garáže, tam jsme ještě nebyli, tam by mohlo být rádio. Jo, jenomže... Ochu, my jsme se na opačnou stranu. Maják je tadyhle, koukni se na stream. Ne, označ to pravým tlačítkem na mapě. Šup. No jo, kuda. Je M-ko a pravý tlačítko myši. Já nemám čas se teďka dívat na stream. Kde to je? Stanice, Oaza, já nevidím celou mapu. Jak nevidíš, dala jsi si M-ko? Jo, dala jsem si M-ko. No tak všechno, co máš otevřený, tak musíš vidět, jako vidím já. No nic, půjdeme na ty garáže. Ty jsou tady. Tam se ještě nebyl, já jsem taky zvědavý, já jsem tam taky nebyl, myslím. Ne, pojď, nebudem to zdržovat. Je to 200 metrů, není to moc daleko. Jo, já chtěl ten patizón a takový, hej, máme tady frajera. A už jde po mně, už jde po mně. Pojď do něj. Tenhle uskakuje docela dost. Já musím uskočit. To je šupák. Nějaký moc agresivní. Dobře. No tak pojď, ty vole. Pojď sem. Dobrý, už má jenom 500 a já mám tak 10% a jde po mně a on mě sundá, dělej do dělej ho nějak, kopej ho třeba i. Jak je možné, že mě bije, když jsem mrtvej? V podstatě. No on to dělaj, ne? Tak, na základnu. Tak garáže asi nenajdem. No, já si jdu přidělit ty expy, ty dovednostní body. Mám od každého jeden. Tak, dlouhoživotnost, rozhodně. Vaše schopnosti vyrábět zbraně se rozšířují a vaše šance na opravu se navíc zvýší. A já si dám ten život. I když to druhý se mi líbí taky. Vaše schopnosti, hele, ono mi to tam dalo. Uhýbač, čím méně dostaneš úderu, to je takový zvláštní. A obchodník, jasně, sleva u obchodníka, to se bude hodně hodit. Tyhle, teď jsem to tam dál, u obchodníka ne. A výběr znalostí, vlčí oči. Váš zrak se po části pohybu na ostrově výrazně zlepší. Můžeš zlepšit vidění rostliny, zeleniny, ok. Pousnutí smrti. Finančně to na tom takovémto nebezpečném místě je velmi důležité, 15%. Nože neházím, to je mi k ničemu. Tak jo.
Mám skladníka a mám zvýšenou šanci na ponechání svého šrotu při smrti. Co jsi zdala ty? Já nic, já jsem žádný bodík nerůstala. Ty jsi říkala, že máš nějaký body. Tak tam jdem, no. No, to jsem měla předtím. Tak se půjdeme podívat, my jsme tam skoro doběhli. Zkusíme dodělat toho... Ne, víš co? Půjdeme sem někde do tyhle oblasti. A uvidíme. Prdíme na to, tak jsme ztratili, no, tak co se dá dělat. Ale poběž. To mi chceš celou dobu říct, že asi tady 2 minuty nebo minutu kecám pro sebe a mluvím na tebe? Proč jsi neřekla, že... Pryč, no já no. Pecka, jako fakt. Takže... Tři přepný chody. Tři? Kde je ten třetí? No. Kde je? Pojď za mnou. Říkaj, jo, už to vidím. No tak, pustně. A jo? No tak tím pádem je to tímhle směrem. Jsem si nějak nevšiml, nebo... Bez baterky ani ránu. Jo, musíme tady přes... Musíš no, jít tak za... tady tudy nevím. Tady tudy to půjde, ale musíme přes ten oblouk, jinak se tam nedostaneme podle mě. Hele, předtím jsi mi dala shnilý jablka, jo, tak já si tady vezmu tyhle ty jablka. Ty se dají žrát a jelenové. A tamhle máš bednu, nechceš jí? Já si jdu pro jointa. Já si z toho musím normálně umotat. Řekni mi... Řekni mi... Ale bude. Řekni mi, co jsi tam měla. Já nevím, co to je, počkej. Máme aktualizovaný deník. Hej, máme něco. Jo, jednu součástku máš. Takže potřebujeme plynovou lampu a metronom. Jo, tak jdem. Uvidíme. Co nás zase počká... ano, co nás... Kde jsi zase? Tady! Kde jsi ty? No vyběh jsem po tom oblouku, ne? Od toho ohně. Ježíš, kde se couráš? Maser vždycky je pozadu. To si nepamatuješ? 230, OK. Ježišmarja, bacha, ať nespadneš. Tady to musíme obejít zase. 200. No, anomálie, takže to musíme oběhnout okolo skály. Jo, tam tudy to nepůjde. Já jsem si ještě nedal toho jointa, počkej, já si musím zahulit. Vidím tě úplně normálně, takže to nebude nějaká dráma. Tak pojď. Jinak páni a dámy, znovu opakuju pro svoje video, pro tento gameplay, že Macek streamuje, aspoň pro zatím, že jo, má co? No, pro zatím jo. Takových krásných záznamů a momentů, který kvůli klávesové zkratce, že se v této hře nefungují, jde to zapnout, ale a pozastavit. Zapnout to musím ručně. Hele, máme tady výtah. Ten jsem ještě neobjevil ani u sebe. Ale nevím zatím, k čemu jsou, takže tam bude něco drahocenýho. Tak, se pak podívám. Pojď, ještě 80 metrů to dáme. Jožuš, já se leknu rostliny. To nejde. A tam je nějaký živočich. No tam je ten čoklo, jak já tomu říkám. Tak to obejdem, musíme to obejít. Pojď tudy. Pak se skrčíš. Ale máme tady nějakou divnou břízu. Dobrý. Ještě můžem chvíli utíkat, ale teď už bych se radši skrčil. Nechceš jít vedle mě, co? Nebo přede mnou? Jo, neměla jsi nic výživného, masitého, aby jsi mi tady neprdla do toho, do obličeje, co? Ne, vůbec ne. OK, hlídej v okolí, jo, on je na kopci, takže to bude v pohodě. Teď jsem taky nebyl, podívej se. Tady budou nějaké. Má co, neles tam. Počkej, vlastně jo, my jsme si to označili trošku blbě. My se musíme. Nemocnice,
2600 expů, lol. No jo, taky mám. No, to je dobrý, že... No. Takže, co tady je? Kdy umřem? Hele, tady budou léky, když je to nemocnice, nemyslíš? Zatím se můžeš zvednout. Kudy se tam dá vlíst, jo? Tudy to nejde. No, sbírám jointa zase. Jsi ode mě 27 metrů. Oběhni to okolo a sejdem se na druhé straně ty budovy. A už tě vidím. Ty budovy, aby si zjistila. Tam nic není, to je ne, ty běž okolo budovy a poběžím do levé strany a ty poběžíš do pravy. Kam se tady, tady skákali panáka. Počkej. Máš kamínek? Nemám. No já skočil na trojku, musím začít znova. A teďka pětku nebo šestku, OK. Tak, dalšího jointa. I vypadá to, že do ty nemocnice se člověk asi nedostane, ale je to pěkný místo, no. Hele, tamhle máš dva jointy za sebou. Běž si je vybrat. Tady je další, pan... další pana. No, jeden je mužského rodu a druhý je mastodontního rodu. Tak jo. Neříkej mi. A tady je vles, ne? Já vidím, vidím. Hej, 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 máme tady nějakého frajera někde. Někdo mě spotnul. Vidíš ho? A strašně se směje. To je ve mně, co ne? No vypadá to tak, nebo v tom dvoře. Většin hlasy teda. No, minimálně to bude jeden. Jo. Pojď se skrčit, to projdem. Zatím nás nevidí, jenom... Jenom ho slyším. Dobrý, už je to v cajku, tak musí být někde venku. Jo, tudy se tam dá dostat, takže tady bude více vchodu. OK. Hop. O, ventilačka! První vlez, co tady máme dobrýho? Je! Yeah! Beru, mám pistol. Ale potřebuju se ožrat a já už jsem to vypil. Jo, promiň, tam už nic není. Ale můžu ti dát jídlo, ne? Počkej, na. Ať nejsem taková baba. Vyhodit. Počkej, co? Kde je? Tady je, přede mnou. Kdybys uhla, teďka si dostala kulku do hlavy. Kurňa, bez nábojů. Počkat, mám? Pic. Jo, mě to nekope. Já nemůžu kopat. A už. No, ty máš dobrý, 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 toho dáme. Nebo dá on mě zase, že jo. Už nemám staminu, musím couvat. Dělej! Tak mám staminu já. Ještě kousek. Kde se tu vzal ten pan podnikatel bez škodovky? Už jsem umřela. Jo, ještě dvě, tři rány potřebuje. Ale nevzdávej to. Tak, můžu tě vyléčit. To ty vole, proč jsi nevydržela? Já ti vezmu všechno, co jsi měla. Jak je to daleko? Vidíš to na mapě? 400 metrů. No, tak já ti dám pak, co jsi měla, já to tady mezi tím trošku probendím, možná něco najdem dobrýho. Záchodky. Zbožňuju takhle podělaný záchody. Kolik... A jak to má, tak nevím, jestli tam trefím teda. Hele, musíš tam trefit. Tak jo, páni a dámy, děkuji moc krát, že jste sledovali toto video, samozřejmě se nezapomeňte projevit i u Macka Cat, celkově dohromady, na jejím kanále, zanecháte jí tam nějaký komentář, budeme moc rádi. A takže bude se mnou Macek pro svůj kanál, budeme hrát spolu Dauntless. To máme v plánu, Fall Guys, pokud je to možný, a pak se ještě uvidí další. Díky moc, mějte se.